Aďa Adventure je tady. Ano, je tu zpátky Aďa Adventure a dneska si něco řekneme o bioodpadu. Ano? Ano. Co to je takový bioodpad? To jsou odpadky z domova, z kuchyně, různý zbytky, třeba cibule, mrkve, nebo když třeba loupeme okurku, nebo brambory. No a tak je tady tatínkovo kafe, toho tam je nejvíc. A tyhle ty zbytky můžeme s nima udělat dvě věci. A to buď je dáme do bioodpadu do popelnice, kterou nám pak pánové odvezou, na to se podíváme, a nebo máme doma kompost a my ho zpracujeme do kompostu. Ukážem si to? Ta jedna z cest, Áďo, vede tady do týhletý popelnice, kam se dává bioodpad a kam patří třeba posekaná tráva, spadané ovoce, různý větvičky, které se ořezávají z keřů, různý plavele, který vyplejeme na zahrádce, pokojové rostliny, když nám asi teda nerostou už, různá hlína z květináčů, ale bez těch květináčů, listí na podzim, odpady z ovoce a zeleniny, slupky, jak jsme říkali, třeba z kuchyně, patří sem z kořápky z vajec, patří sem to kafe nebo čaj, dokonce i se sáčkem, seno, sláma, štěpka, hobliny, piliny, pokud někomu kouká zbot. Ale co sem určitě nepatří? Dále? Nepatří sem živočišné zbytky, takže neháze tam zbytky od oběda, jako jsou maso, kosti, kůže, exkrementy zvířátek, to jsou hovínka, ty tam nepatřej. Bacha na to, to by asi hrozně smrdělo. Pokud máte doma zvířátko, tak ty jich podestýlky, protože asi by tam mohly být různý nemoci třeba. Zbytky z kuchyní, které ale nejsou tyhle ty nahoře. No a pak sem nepatří třeba pleny od malých dětí, nepatří sem popel z uhlí a pozor, neházej tam zbytky cigaret. Tak Áďo, jak se sváží bioodpad? Podívej se. Hele, bioodpad povezou. A se to tam dá. Takhle se dá popelnice. A potom... Oh! My si ale, Áďo, ukážeme ještě lepší cestu, kterou máme my doma na zahrádce. A to bude... To je kompost. Kompost. Tak a my tady máme takovýhle super kompost. Je to tak? Mhm. Kam dáváme různý zbytky, když sekáme trávu, nebo stříháme nějaký stromky nebo keře. No a nebo, když máme zbytky potravin. Takhle to tam nasypem. Teď co se s nima stane? Zkusíme se podívat, kdo všechno za to může, že z takovýhleho podivního bioodpadu se stane úplně super hlína, která bude úplně výborná zase zpátky do květináče. Podívej se na to. To je krásná hlína, která už se nám tady vytvořila. A co všechno tam žije? A ty hlavní, kdo to všechno mají na svědomí, žížaly! Přesně tak, jsou žížaly. Vemeš si na ruku? Áďo, co všechno víme o žížalách? Žijou v zemi a papají ty zbytky listů, trávy, no a třeba našeho papání. Tak takovýhle frajeři jsou ty žížaly. Takovýhle kompost my si za rok, za dva můžeme dát do květináče ke kytkám a bude z toho parádní tráva. Hlína, jsem chtěla říct. Ty jsi ale spletloš. Co jsem ale spletloš? Ano. Děkujeme. Že jste se dívali na? Na nás. Áďo Adventure. Takže příště. Áďo, plác ještě z domečku. Plácnem, to se nám povedlo. Děkujem.
Ahoj!